vedle sebe připraven svůj oblíbený drink na horké letní dny. A kdyby vás zajímalo, o co se jedná, tak je to gurmánská specialita, která se skládá z menstruační krve mladých panen, trošky kofoly a nějaký ten samozřejmě led. Každopádně zřejmě další části naší Let's Play se hra Wolfenstein The New Order. A pokud si nepamatujete, kde jsme skončili po naší třípartový nářezový krasojízdě, kterou jsem o víkendu skrze sobotu, neděli až pondělí, pokud si to pamatuju dobře, uploadoval. Tak zrovna teďko jsme tady pomocí nějaký ty super koule, která vážně je mnohem lepší než blaskový koule, a to už je vážně co říct. Tak jsme pomocí ní vyřadili tady náskovský expres do Afriky, který shodou okolností, jak když říkám shodou okolností, tak tím samozřejmě myslím dle plánu, který jsme vyšpehovali, nebo respektive Ani, a to někde zase vytáhla z těch jejich databází, co tam haxuje zpátky v Berlínu. Sakra, kde já jsem tu holku vyhrabal? Ošetřovatelka a takovýhle skilly. No, každopádně se tady někde má nacházet vědátor, který bude shodou okolností, jak jsem říkal, mít na sobě bílej pláštík, hezky do laborky, a bude mít zrovna i přístupový, vlastně bude mít ticket na Lunar Base, na nacistickou měsíční základnu, nebo základnu na měsíci. Je to jedno... Co to do prdele bylo? Jo, takhle! Ty krávo, vole, máme tady problém. Nicméně sebral jsem tady upgrade na tuhle útočnou pušku, který nám dospod poskytne zasranej raketomet. Takže mu tady teďko v klidu vrátíme jeho laskavost a po dvou raketách už si tam válí koule na podlaze, to je moc hezké, tak paráda. Bude to tady, jo, tady jsou ještě i tyhle střílny takhle po stranách, protože ten vlak samozřejmě má určitou úroveň obrany, akorát, že teďko, když je celý na hadry tady rozmíštěnej všude možně po tom mostě, který už teďko nebude zrovna moc stabilní. Jo, mimochodem, tahle stami se je osina v prdeli kvůli tomu, že tady budu asi dost často padat do té vody, což se rovná instantnímu game overu a navrácení na předchozí pozici, což mě vždycky dokáže pěkně vytočit, ale pokusím se to nějak redukovat, nicméně uvidíme, jak to půjde. Ale hovno, já vím moc dobře, kde přesně jsem. Jsem někde. To je důležitý. Wow, wow, v klidu. Tak, mrkneme se, co tu máme. Ano, jasně, nějaký zápisky. Předpokládám, že to nikoho z vás nezajímá. Co jsem to tady viděl? To vypadalo, jako kdyby tam byla nějaká bednička s něčím. Jak kdyby to bylo... Ne, dobrý, jak to bylo jenom... Jo, to jsou broky. No, jak se k ním dostanu, do prdele? Teď by to šlo asi přepálit, nebo respektive, počkej. Je nutný to přepálit, nebo to tady můžu? Jo, dobrý, tak já jsem asi nebyl úplně dobře skrčený, tak to nevím, co jsem dělal. Jsem se asi tady jednou rukou drbal na prdeli a jednou rukou jsem to prostě nezvládnu. Počkej, kudy máte? Já tady. Jasně, tady ta žlutá pička mě tady bude vést k vítězství. Bingo, ještě jsem tady někde viděl granáty, kde to bylo? Máme tady něco, co by ještě stálo za to, nebo... Ty, já se odsud potřebuju dostat. A, jo, tady je. Ok, ok, ok. Radši odsud vylítnu dřív, než se tady zamotám ještě víc a budu toho litovat. Ale, kluci, vy potřebujete pomocnou ruku. No já, tak za moment. Soráč. Tohle není vůbec slušný, ale co jsem měl kurva dělat? Stejně to nevypadalo, že by ho vytáhnul, akorát tam trpěl, mu pomalu praskaj, potom svaly na ruce a všechno. Cože? Já si prdel? Co tady vůbec ještě dělají? Nemají být náhodou jako mimo ty vagóny? Jo, on tam je jako, že si tam válí, no jasně, jo, jo, jo. On tam zase leží, polomrtvý, ale stejně má dost energie na to, aby čekal na nějakýho praštěného Američana, který sem vlítne a bude tady běhat po vagónech, jasně. To samozřejmě, to by byla první věc, kterou bych udělal, kdybych měl pár kulek hezky ve žlučníčku. Jo, prdele. Kudy mám teďko se krají? Tady někde, jo, ok, tohle to byla jenom jakože odbočka. Sakra, tyhle vagóny, to je taková stísněná atmosféra. Taková stísněná atmosféra toho... Jak se tomu říká ten pocit? Jak jen to bylo? Jo, do prdele, kurva, kam mám jít pocit? To je ten správný. Tak, tady nic, tamhle jsme se střelili tu střílnu. Jak to vypadá tady? Výborně, zcela nadějně. Vlevo smrt, vpravo smrt, tady s údyma smrt. Vážně, super vyhlídky, takže to spíš vezmu tady přes trámek. Hopla! Co to tam bylo? Vypadá to, že asi odstřelovačka, myslím. Vypadalo to bílé a vypadalo to jako zbraň. Alalala. To je zajímavý, že na ty super soldaty, na ty vojáky vlastně v té zbroji, potřebují nejméně asi 3 zásobníky z téhle sračky. A tady normálně celok, prostě ocelová zasraná věž, která se otáčí, 50 kalibrovka, nebo co do toho sakra ty náckové cpou, tak tady na půlku zásobníků vybouchne úplně jak nic, jak kdyby to režíroval Michael Bay. To mě poser, tady někdo vážně to asi trošku nedomyslel v tomhle tom ohledu, ale ne, že by mi to vadilo. A kurva, když mluvíme o Super Soldatonovi, my o Vlku,
A vlk na nás. Tak, munici máme dost, akorát, že tímhle s tím po něm vážně nebudu střílet. Myslím, že nejlepší na tyhle ty zasraný plecháče teďko bude v naší situaci mu poslat ty raketky do ksichtu. Jako granátomet, pod hlavní granátomet z Call of Duty, to je moc mainstream. My hrajeme Wolfensteina, my si můžeme dovolit zasraný raketomet takhle tady mít. Protože prostě srát na nějaký tyhle ty přizdi sráčkovský 40mm granátomety, to nikoho nezajímá, to už jako, co jako. Tak, počkat, kde máme tu snajpku, když už ji zrovna teďka budu potřebovat. Pozor, pozor, vyletí ptáček! Yeah! Moment, ještě jeden, krása. Jsou všichni? Ne, tam mám ještě. Prostřelím to. No, on skrze to střílí zcela spokojený, takže bych řekl, že já bych měl mít stejný šance. No tak. Nedělej mi to těžší, než to je, ty hovado. To prdele, on musí stát přesně tak, že já střílím do toho, no konečně. Hovado, proč nemůžu být tak skrčený jako tenhle, to je správný nacistický delikvent. Ještě jedna kulka, ne, ještě dvě v zásobníku, tak doufám, že to bude stát za to. Máme všechny? Okej. Orient Express vystřílen, Blasko může nastupovat, ukončete prosím výstup a nástup. Tak, tohle to. Teď já jsem si mohl vzít tohle a nemusel jsem plýtvat ty náboje do odstřelovačky, ale tak co, aspoň jsem si procvičil mušku a stejně nevím, co bych víc produktivního samozřejmě s nima udělal, a když mluvím o produktivitě, tak tím samozřejmě myslím kosení nácku, protože tady se produktivita měří podle toho, kolik jich stíhnete sejmout za minutu. Tak, tady nahoru asi by se dalo vylízt, že ano? To musím vylízt jako speciálně tímhle otvorem. Jo, já si můžu vybrat. O, děkuji. To vypadá vážně, lineární střílečka, tolik možností. Jop. Nazi fucking spaceman. Tak jo, jasně. Náckovský vesmírný muž, akorát, že já budu ten správný náckovský astronaut. Je docela dobrý, že Blasko, ačkoliv to je Američan, nebo minimálně teda jako byl v americké armádě, nevím, jaký ho je přesně původu, možná jestli není z Polska, protože Blaskovič zní jako takový docela polský jméno. To jsem takhle nestudoval, toho Wolfa, to se omlouvám. Ale prostě jako, že je v americké armádě, ale zase má jako hrozně árijský ty rysy. Je to blondiák, má modrý oči, takže když se takhle převlíknu za nějakého náckovského pohlavára, který si jde hrát s baňkama na měsíc, skákat si tam v nulový gravitaci, tak do prdele! Tahle bedna mi vážně vždycky dělá problémy, ono by to... No moment, ono se to tady vlastně... Já jsem kus totálního vymatlanýho kokota. Tak jo. Já se to tady snažím celou dobu přesko... Targeting scope, well would you look at that? To znamená, že máme zoomík, že jo? Yeah, je to takovýhle hezky futuristický, ono se to dokonce i ty střely se zaměřej a potom vlastně se vystřelej všechny naraz na jeden cíl. No a paráda, takže už můžeme zase dělat dvojitý no scope tady. Tyjo, tohle kdyby přidali do nových Call of Duty, tak by se děcka na Xbox Live posrali z tohohle. To by byl nejlepší den jejich života. Co pak tu ještě máme? OK, zlatý kompas. Není to náhodou film Zlatý kompas? Si pamatuju, že jsem něco takového hroznýho viděl. Azore, v klidu. No a vidíš, já si myslím. Tak, tohle to si vezmu s dovolením. Tak, jak to vypadá, že bychom měli konečně trošku víc prostoru? No nevím, ne. Jo, budeme ještě propadávat vagonem. Procházet vagonem. Prořezávat se vagonem. Propadávat vagonem. Do prdele, mi tady vážně, ta variabilita mě ničí. Tada, tohle mě vážně krásně baví. V tomhle ohledu mi to připomíná Portal Gun, ačkoliv to nemá s Portal Gunem nic moc společného, tak tohle to řezání, sakra. Je to trošku jako ta řezačka ve Vetřelcích. Tím nemyslím zrovna ten poslední nechutně sprdzený díl ty Colonial Marines, který jsem teda natočil na svůj kanál, ale už jsem je smazal, protože takovou zmrdovinu jsem si tam prostě nemohl dovolit ponechat, ale... Ale jako mluvím celkově, protože to už bylo ve filmech a ta mini svářečka, nebo teda ta minima, ta malá řezačka, to byla vždycky cool. Oni tamhle chtějí vytáhnout super soldata, on je tam pod nějakou... Doufám, že nevyleze z toho, protože já bych byl docela rád, kdyby tam ten hajzl zůstal. No, vypadá to, že ten už to má za sebou. Tak. Do prdele! Jeden je dole, další přileze. To je zlatý pravidlo. Tohle to nebude fungovat tak dobře, doufám, že mám ještě dost raket. Huh, OK.
Ty rakety sice dávají obrovský poškození, jak vidíte, že tady prostě to je v podstatě raketka z kurvinácka během pár sekund. A to mluvím i o těch velkých opancéřovaných hovarech, o těchto z těch sviních, ale problém je v tom, že ta munice do nich je celkem taková, jako že ta hra je celkem střídmá s jejím rozdávání, takže si budu muset hezky to hlídat a ty raketky používat fakt jenom, když to bude potřeba. Stejně to nevystačí na všechny ty opancéřované čuňáky. Takže já tady zatím rozdám pár headshotů, pokud se mi to podaří. Quick reload, zajímavý, konečně jsem dostal ten perk. Mně tam vlastně chyběly ty headshoty, že jo? Bo něco. Ty vole! Víte, jak je těžký se do nich trefit, když oni střílejí do mě, to není fér? Zkusíme tohle, to já myslím, že tohle by je mohlo trošku víc potrápit. Jenom se potřebuji dostat krapet blíž. Nácku, nácku. Přistup blíž a uvidíš velký kolotrium laserových střel, nebo co to leze z tohohle kanónu. To je ono. Díky moc za informace, já bych na to vůbec nepřišel, že tady pravděpodobně asi jakože docela pakujou velký krámy. Co to tam je? Ježiš, tam je zase super soldaton nahoře. Je tam sniperuje s těžkým kulometem, tak to prděle. Neříkej mi, že tam další kreten má raketomet, prosím. No, když to musí být. Tohle není dobrý. Ne! Co to je? Co je? Ne, tak moment. Tak tohle to ovšem ale byla gigapíčovina, protože nevím, co se sakra stalo, ale nemohl jsem se vůbec hejbat, takže jsem se tam zaseknul, pravděpodobně v textuře nebo v něčem. Nevím, asi pravděpodobně jsem měl magnet v nohavici a ten se tam přisál na tu kolejnici a nemohl jsem se vůbec hnout. Blasko do prdele, říkali jsme magnety ne. Tak tady žádný tahání velkýho bastarda, já to vyřeším takhle. Jo, on tady nechal tuhle gunu, hezký. Takže já tady hnedka sejmu tady letoho pohlavára, to je ono! Kurva drát a já se tady s tím seru s nějakýma raketama. Proč se srát s nějakýma raketama, když máme tenhle kalibr, že jo? No, vida. To už jde mnohem lépe. Tak, ze zákopu do zákopu, respektive z ruiničky do ruiničky. Koko, ty vole! Je super, že těm lékárničkám a tý zbroji se nic nestane, ačkoliv jí nechají vlastně v autě, který tam vybouchne. A tak nebudu si stěžovat, že jo? Ty vole, pojď mi tu bravku. Tak, výborně. To jsme měli. Everything goes according to plan. Co je to? Co se tamhle? Oni tady, on tam mají asi těžký kulomet nebo nějakou podobnou zmrdovinu, protože jinak nevím, co tam fakt dělají. Tak, vyklizeno. Ajajajajaj! Tak je tam chlápek s raketometem, to jsem spozoroval, a pak je tam ještě super soldaton. To je vážně super soldaton a je to vážně super. Jsem se teďko na chvíli zarazil, co jsem to právě řekl, kurva. Tak pojď, baby. Nekáž se doufám sejmout. Tyhle ty raketomečíky nesnáším. Oni snad vydržejí víc než ten velký plecháč. To je nemožný je ustřílet pomocí téhle pušky. Krve jak zvolá. Tyho, kdybych byl Drákula, tak se tady nadsucnu úplně neskutečně. Dobrý, já už myslel, že seš ty ten velký hajzl. A vás je tady jakože fakt docela požehnaně. Do prdele, oši. Možná vrátím o trochu zpátky a seberu si nějaký lékárničky, protože to vypadá, že tady jako bude asi celkem nouze. Zkusíme grenade, ale on to nebude fungovat na tohle organického zmrda. Že ne? Mám jenom jednu brokovnici ještě k tomu. To je špatné. To je špatné, dámy a pánové, co já budu dělat? Hele, raketky. Jsi mi někde sebral? Jo? Mám jich zase zpátky 8, tak to využijeme. Haha, dobré. Vždycky vykouknout. A kdo pak se nám to tam válí? Tak tohle si vezmu. Tohle to pro jistotu taky, protože 40 životů, s tím se necítím zrovna moc bezpečně, ale když sebou táhnu tuhle tu obrovskou svinovinu, tak je to hnedka takovej feel safe. Jak to tady bude vypadat, vy hajzlové? Bedničky, dobrý, tam by mohla být nějaká ta munice. Tak. Okej, okay, to zatím jde celkem dobře, ještě v rámci mezí. Tak, prosím, nějaký životy, nějaký psí žrádlo, cokoliv, sežeru všechno. Německý cornflaky. Rakety. Děkuji mnohokrát. Máme to všechno? Jo, teď si skočíme dolů za tu střílnu, která už mi je teďka úplně k ničemu, protože s tou už tady odstřílim leda tak hovno. I když mohl bych si ji vzít, co? No, proč by ne, když je hezky čerstvě nabitá.
Tak, tohle to se bude hodit, tohle jak by smet, nabíječka. Víte co, já na to seru, na ten kilometr, já si tady ještě něco vypálím, nějaký... Pozor, pozor. 80 životů, hezky. Jo, okay. Tohle to bude chtít dobrou akci. Nenápadně, hlavně nenápadně střílet jednu hlavičku za druhou bez toho, aby si toho ostatní všimli. Tak se to dělá. Tak teď jenom nějak ještě... Jo, moment. Já zkusím, jestli ten scope bude fungovat. Pozor. Wow. O tomhle s tom mluvím. Vybila se skoro všechna energie na jeden výstřel. Ono jich vlastně skrze ten zaměřovač se to nabije. A pak to vystřelí vlastně všechny, který se jakoby za tu dobu stihnou načaržovat. No a jak vidíte, tak to má nádherný výsledek tady na tyhle. What the fuck? Co jsem to kurva s ním udělal? Doha, já tady mám nějakou svůj... Pravděpodobně takovou menší frankensteinskou dílničku, tady z nich dělám ještě větší monstra, než to vůbec zatím teďko ještě jsou. Tak, pomocí tady svýho hrabivýho útočného pohybu se dvěma kudlama tady rozsekám všechno, vezmu si nějaký drahocený zásoby, protože zrovna v týdne misi si teda s nima moc nepředali, respektive se tady přidali s počtem nácků, ale... Tak, co máme tady ještě? To stojí vždycky všechno za prubnutí. Aha, aha. Marksman náboje, jasně. Dobijeme šťávu tady do naší nový nejoblíbenější věcičky na velký hajzly. Teda raketomet asi u mě furt vede, protože má takovej... No prostě ten raketometnej feeling, který asi nic nenahradí, ale stejně. Zase tohle se můžu dobíjet kdekoliv se mi zachce, když tam teda zrovna bude ta dobíječka, takže... Je to něco za něco. Ale... Někdo už se tam souká, no dobře, tak to vypadá, že jsme zvaný na party. Tak to bychom je neměli zklamat, že jo, hoši? Byli dva. To prdele. Hovado, zalez tam. Ale umři, jakože u toho, během jako toho procesu zalejzání. Si ještě zlom vás, nebo tak něco. Počkej, tady zkusíme takhle. Na kousíčky. Skvěle. Rip in pieces. Máme všechny? Jsem tady někde viděl, a tady by měly být nějaký životy, raketky, to se hodí, přebijeme to zrovna, když už tam máme nový arzenál, teda respektive novou drahocenou munici, tak. Ano, to se bude hodit, máme tady, jo, lékárničku, tu jsem hledal. Tak, OK. Mám skočit tamhle, nebo vylíst? Ne, dobrý, tady tudy bych to jenom slezl, tak jdeme. Do prdele, Vlasko! Tohle to mi nedělej, kámo, ne. To psí. A kurva. To je ale hnusné. Kurva drát Fergusy, normálně bych tě nakopal do prdele za to, že tou vrtulí to mohla být i moje palice. Ale takhle řeknu jenom, ty krávo, čistá řezničina, frajere. Tak moment, jenom mě nechci tady vyzvednout tuhle věcičku. Ty už mě vyložíš přímo u toho vagónu, no to nemůžeš, protože to by si měl udělat hnedka na začátku. Jo, jdeme zpátky nahoru, jasně. You're the craziest fucker of them all. You can back up every last ounce of it. You were born to kill Nazis, you know that. Někteří se narodili k tomu, aby byli umělci, někteří se narodili k tomu, aby založili šťastnou rodinku a žili americký sen. Blasko se narodil kvůli tomu, aby zabíjel nácky. No, no, každej máme něco, že jo. To prdele, s těma raketama mě vážně... No jistě, ne. Do prdele, co to, kurt? Já vůbec nestíhám vůbec, co se tady všechno děje, tady jako vůbec celkově ta intenzita těch věcí, co se tady všude pobíhají. Ty skurvený rakety už mě ale vážně...
Ono je vůbec sestřelit, já tady mám tenhle těžký kulomet, který se každou chvíli přehřeje, nebo mu dojdou náboje, nebo nevím co přesně. No oni mu vlastně dochází náboje, on se sice jako dobíjí, ještě na tom stojanu, ale stejně to nestačí, tak úplně. Ale než tady ustřílím jednoho tadyhle toho plechovýho mamrda, co si tady furt bude vysílat ty raketky, tak to je teda porod. Tak teď jenom doufám, že vyskočím a nepraštím se zase. Hoho, bingo! Ah. Pozor, pozor. No, do prdele, já. Ha! Health upgrade, to jsem přesně potřeboval. Tak tože už máme kolik základ? 150 životů, to je o 50% víc, než jsme měli předtím. Složitá matematika, ovšem velmi uspokojující čísla. Ty vole, já jsem tady ještě nechal furt jednoho s raketometem. Kluci, jděte už do prdele s tímhle. To už není prdel, fakt? Moment, mám tam šrapnely, tak ho zkusíme vystřílet takhle na blízko. To asi není zrovna moc dobrý nápad. Fuuu! 20 šrapnelů, ty vole, to už není možný. To kolik mám tětko těch raket, ukáž. 18! Tak to vypadá, že asi teď nebudu dělat nic jiného, než že tady budu dělat normálně hezky pořádnej raketový roj. Tak jo, tohle už by měl být ten vagon, na kterým... Ano, jistě, tak pojď, baby. Right below you! No jo, pořád, nemusíš mi tam, mohl jsi mě tam taky dovíst, tady furt čachroješ s tou skurvenou helikoptérou a musíš mě vyhodit někde na druhé straně mostu, abych tady všechny postřílel, i když teď tady přilítneš úplně bez problému do blízkosti toho vagónu. Fakt naser si, Fergusy, sereš mě s tímhle. Ale tak co, aspoň by nebyla taková prdel, samozřejmě, hej. Nemůžu si stěžovat, ale jako jenom trošku takový tý srandovní logiky, že jo. No sem už líst nebudu, ale jo, dobře, no, když mi tu možnost dají, tak aspoň se mrknu, jestli tady náhodou není něco, co by stálo za zmínku. Ale předpokládám, že asi ne. Ne, ok. Zpátky tudy. Musím jít až úplně dolů, hlavně si to hlídat, abych našel jakože úplně dolů. Tak, počkej, tady to bude takový docela triky. Moment, musím si hlídat sedačky. Na sedačku. Hovado, jedno zasraný, padej dolů. Ukaž. Oni prolítli skrz, ale nechali tam ty vrátka hezky, abych já tam měl na čem přistát. Hoši, takováhle pohostinnost, ty krávo. A tady ho máme. No do prdele, já budu sexy, dokonce vypadá i podobně jako já až na ty černý oči. To je trošku docela děsivý, ty vole. Tak jo. It's time to go to fucking moon. Got the papers. Now what? We need to move fast. The lunar ship leaves tonight from the Luna Nautica. You will need your equipment up there, but you need to check it as luggage. Not allowed in the passenger cabin. You need to keep a low profile. You may need a shave and a haircut. You certainly need some sleep. You'll need to recover your equipment from the luggage area once you've arrived at the lunar base. Finally, you need to find those nuclear decryption keys. Voilà! Měli bychom být tady. Nacistický vesmírný program. Nádhera. Takže pokud se nemýlím, tak zrovna teďko si to tady pochodujeme ve své bílé uniformě, respektive... No jo? Vypadá to, že jsme vážně na měsíci, ty vole. Tak skvělý, zatím mi tady chlapci nebudou dělat problém, akorát, že teďko bych si potřeboval někde vzít svoji výbavičku a měl bych jí mít... Měl bych si ji získat někde, protože já jsem ji musel registrovat jako zavazadlo, protože samozřejmě si nemůžu vzít svůj obrovský laser Kraftwerk jen tak do kufříčku pod sedadlo, takže... Chief Research Scientist, that's me. X-ray machine, hezky mě tady oskenuju, jestli jsem nácek skrz naskrz, až úplně do morku kostí. A verdikt je. Aha. Sakra, už jsem se lek, my našli ten šrapnel v mojí hlavě, co tam vlastně mám.
Ty jo, ty ses teda vymrštil. No vidio, tak okej. Okay. Teď když tady hezky zasolutujeme dalšímu bastardovi, tak to vůbec nebude vypadat podezřele. No nic, hoši. Vypadá to, že na pásu není můj laser kraftwerk, takže já se tady nenápadně vlezu sem, ale vezmu si neprůstřenou vestu. Cože to? Jakože replaced, jako vyměněný? Ne, tady rozhodně nikdo nebyl vyměněný. A když říkám vyměněný, tak tím ani vůbec nemyslím to, že by ho někdo zastřelil, sejmul celý jeho zasraný vláček a potom ukradl jeho uniformu a dostal se pomocí ní tady na měsíc. Já jsem si sem přišel. Ha! Tady je můj kufřík první pomoci při kosení nácku. Carolyn, Anya, do you read? Can you hear me? What's your status? Well, I'm on the motherfucking moon. The mouse on this one. I will clean it out with soap. Now, Blazkowicz, the goal here is to steal the nuclear decryption keys located in the command module. In order to reach the command module, you have to find a spacesuit and walk there on foot. Across the lunar surface. Affirmative. I believe in you, William. I believe in my laser craftwork. The spacesuits are kept by the airlock. Dobrý, tak už nemáme tady ty těsný náckavský uniformy, takže už mě tady nic nebude tahat za koule a můžu si tady zase užít spoustu srandy se svým superovým náčiním. Tak, jenom se podíváme, co tu máme. Co pak to bylo? Bílá edice! Ty krávo, hnedka si připadám jak v Hvězdných válkách. Han Solo vystřelil vždycky první. Tak, tady to otevřem. Jo, to budu potřebovat, jen co se teďko vrátím. Vykosím tady tu posádku, kterou jsem tady před chvílí nechal, nějak nenápadně. Akorát, že mám jenom ten laser craftwerk, takže bych si to měl hlídat a zůstat tady u toho nabíječka. Tady jsem ještě viděl něco, co půjde přefiknout. Přepálit. Tak jo. A z toho, co nám teda Caroline říkala, a Anya, tak musíme sehnat normálně hezký kosmonautský oblek a přeskákat do druhé stanice hezky po povrchu. A to bude kurva lahoda. Tak se podíváme, co pak tu máme za problém. Double kill! Tak, takhle se to dělá. Hezky na jeden poprst, na jeden paprsek. Usmažit hezky 12-kovský sráče, tak pojď baby. No a vidíš, jak seš hodnej kluk. To byli všichni tady? Asi jo. Tak vezmeme si jejich kraviny. Oni mají teďko vlastně ty snajperky. Akorát, že tady na měsíci doznali trošku upgradeu. To znamená, že jsou takhle přímo. Jelikož normální snajperka by tady asi neudělala dostatek spravedlnosti. To znamená, že místo toho nám dali tohle nabíjení i na snajperku. A teď teprve se vyplatí ten dual wield kvůli tomu. Okay. Jo. Tak máme tady signály a máme 20 nábojů do téhle malý zmrdovecí stříkačky. Vypadá to, že efektivita zůstala stejná. Takže nebude problém tady. Támhle je asi vysílač, jo. To je vysílač, takže já mu tady zatím zkontroluju trošku podřízený. Jak jsme na tom. Já bych ho trefil i na tuhle dálku, ale já nevím, kurva drát, já bych to mohl posrat a já se cítím dneska, že mám svůj posrávací den. A to neznamená, že bych si musel měnit plíny, ale spíš, že prostě bych to se svým štěstím netrefil. Navíc ono to je na dálku, ty textury jsou takový rozmazaný a celkově, že ta grafika jako na první pohled je ještě celkem v pohodě, ale pak když se třeba rychle otáčíte nebo se díváte na ty větší vzdálenosti, tak už tam jsou vidět ty vady v tom. Tak to zkusíme. No do prtěle, já to pořád mám. Tak ještě toho druhýho a nebudou žádný poplachy tady. Ajajajaj. Ty civilní uniformy, to je jeden velký shit. OK. Ještě tamhle toho střel ho dokud. No. Tak, ohledně zavolání nějaký pomoci mají asi útrum, tak jdeme vyzkoušet ten klasický marksman, ať to rozjedem. Pojď na mě, draku. Hezký. Docela kurva hezký.
No, vypadá to, že tady to byla taková arena stavěná pro nějakou jakože větší přestřelku. Akorát, že jsem jí trošku zhatil tím, že jsem je všechny vystřílel do palice ze zadu tlumenýma nábojema. No, no, to se prostě stává. Oh yeah! No tak tohle to už je ale teda svek YOLO 3000 Mixer. Tak si bereme energii, kterou bych si jinak mohl normálně dobít u stanice, ale jsem moc velký píčus na to, abych to udělal. Tak nechám si asi ten Lasercrafter, ať tady zrovna můžu řezat nějaký ty kraviny. I když teda, no, životů mám dost, no jasně, armor, který vůbec nepotřebuji, sereme na to, jdeme dál. Dashing through the grass, coming to rape your ass, now on moon. To vypadá, že půjdeme přes nějaké, Co jsem to slyšel? Neslyšel jsem, doufám, nějaký těžký hnáty. Jo, slyšel jsem nějaký těžký hnáty, do prdele. Ty ale se to úplně zavrávoral, narval to tam do trubky, co je tohle? Co se stane? Gas! Ty vole, co jsem to právě udělal? Jsem to, jo, jasně, to je jako past, že oni když půjdou takhle okolo, tak já to můžu na dálku přestřelit a ono jim to trošku udělá jakože takovou... Ale... Tak sladké sny, nácičko. Já nikdy nechápu, jak to tou malou kudličko může probodnout skrz naskrz, když tam jenom dá tu ruku asi tak půl metru od té madrace, ale i tak je to docela... Děláš si prdel? Oni tady normálně na měsíci smažejí původního Wolfa. Jak můžou náckové hrát tuhle hru, kde hrajete za mě, za Wolfa, teda za Wolfa, za Blaskoviče a kosej sami sebe? To je teda ale docela, to chce solidní sebezapření, když jste Němec a hrajete tuhle hru. Konkrétně ještě k tomu úplně nácek a všechno. Tak, dobíječka tady na všechno, jasně, prcně mi tam ten zbyteček, co mi tam chyběl, co jsem přesně potřeboval. A teď bude nějaká alternativní cesta možná, nebo něco. Doufám, že se tam vejdu. Fuch, to bylo těsný. To bylo těsný, ale vypadá to, že asi Blasko nemá problém. Jo, já jsem to mohl prolíst už tady takhle, jo. Tak teď už jenom najít toho jednoho signalistu. Trošku ho asi přivítat. Nebo je tady někde, 4 metry. Ukaž. Že by si tady někde vysrával na toaletce nebo něco. No, já si myslím. OK, tak to bychom měli konkurenci ohledně mamrdů, co by rádi volali svoji maminku hnedka, jako byle vidějí nějaký problémy. Ty by to jenom chtělo vyřešit toho velkýho bastarda, co tady ťapká okolo, protože... Počkej, já počkám, až mu takhle půjde a pak do něj naperu všechny ty lasery znovu. Do prkínka, jak to, že to nezabralo? Tak, to je jak tady střílet fakt nějaký centrovaný dávky modrý sračky, protože mě to připadá, jak kdyby to občas nemělo vůbec žádný... Ty ale docela... To jsem udělal já, tohle osmahnutí, ty krávo! Tak ohledně toho, že to nemá žádný účinek, beru zpátky, to je teda tady vážně pálí luxusně. Tak dobijeme všechno, co máme a vypadá to, že asi pravděpodobně uka. Jo, asi jo. Tak zatím jsem to držel tak nějak asi celkem v klidu, žádný velký průser se zatím na měsíci nestal, to asi přijde hnedka v další části, bych řekl. Až si to tam budu ťapkat po povrchu, no to bude teprve lahoda. Každopádně myslím, že tady asi dnešní epizodku zapíchnu, myslím, že už máme přes půl hodinu zase, takže tak, nezoufejte, že jsou party možná kratší, nebo respektive nejsou kratší, protože já skoro, respektive pokud vím, tak vždycky se snažím udělat aspoň těch 30 minut. Někdy dávám i těch 45, někdy 50, podle toho prostě, jak to zrovna v té hře vyjde, ale tady nevidím důvod, proč bych to nemohl utnout, nejsme zrovna uprostřed nějaký super extra naléhavý neodkladný části, takže jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, opravdu moc pro mě znamená, pokud děláte odběr a palec nahoru a podpora téhle série je neskutečná od vás. Vpravo nahoře jako vždycky máte tlačítko Wolfenstein The New Order Playlist, kde najdete všechny části téhle celé série. A v popisu pod videem je ještě i odkaz na moji facebookovou stránku. Moc rád bych byl, kdybyste tam hodili palec nahoru a stali se tak tou součástí té hovácké komunity, co tam máme. Přidávám tam statusy o tom, co se zrovna děje, nějaký ty fotky a podobně. Zrovna prostě dostane se tam mnohem dřív na video, nebo respektive ne mnohem dřív, ale budete o tom prostě vědět mnohem dřív než ostatní, takže je dobrý tam bejt, jelikož vás tam můžu informovat líp, OK.
Takže jako vždycky nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Uvidíme se zase u další části, která bude co nejdřív to půjde, protože se snažím teďko tuhle hru vydávat frekventovaně, což je zaručený tím, že ji sledujete jako svině, což mě samozřejmě motivuje k tomu, abych to točil a točil, dokud to žerete a žerete. Takže tak, uvidíme se u další části a do té doby zase. Nazdar!